Dám se do dalšího výkladu, milí býci, a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Uvědomujete si, že byste taky potřebovali najít něco, u čeho se vy nejvíc můžete odreagovat. Neříkám, že to někteří z vás nedělají, ale vy potřebujete takovou tu hlubší relaxaci. Něco, u čeho se opravdu dokážete vypnout, totiž i tu svoji hlavu. Jeden z vás řeší strašně moc hektických věcí dohromady a strašně se na tom myšlenkově vysiluje. Ta jedna osoba, jedna z vás by se měla učit jednu věc, kterou by měla řešit, protože když by ta jedna osoba, jedna z vás bude řešit tolik věcí dohromady, tak se myšlenkově v tom bude strašně ztrácet. Je informace pro jednoho z vás. Celkově budete mít pocit, že ať se rozhodnete jakoby pro nějakou relaxaci, že vám to pomůže jakoby krátkodobě. Taky byste chtěli mít více času i sami pro sebe. A stojíte před nějakým důležitým jakoby rozhodnutím. A teď zvažujete, jestli se pro tu věc máte opravdu rozhodnout, anebo ne. Jenže opravdu se pro tu věc chcete rozhodnout sami ze své svobodné vůle, anebo protože máte pocit, že na vás je tady vyvíjen takový nátlak, že vlastně přebíjáte myšlenku nebo postoj k něčemu, který vlastně není ani váš samotný. Vy jste schopni přijmout názory spoustu lidí. Se spoustou názorů lidí se ale nedokážete nějakým způsobem vnitřně jakoby spojit. Nemůže to s vámi tolik rezonovat. Ale tohleto, co teď nastalo a vyvstalo, od nějakého člověka, ten člověk jakoby vás na něco jakoby svým způsobem jakoby i láká. Dejte si na to pozor. Proto tady nevíte a zvažujete, jestli fakt to máte udělat nebo ne. Vaše intuice vám ale říká pozor, abyste to nedělali. Samozřejmě je to vaše svobodná vůle, jestli to opravdu uděláte nebo ne. Já vám jenom říkám, co mi pro vás dělují karty. Ale je to určitý jakoby lákadlo pro vás. Vy to berete jako novou výzvu pro něco. Protože tak to bere ta osoba. Že vás vyzývá k něčemu, abyste... U někoho mi to jde, abyste na sebe více pracovali a šli na nějaký kurz. Pořád mi tam u jednoho z vás běhá nějaký kurz, nějaký učení, seminář, u jednoho z vás nějaký školení. Ale z té
Z této strany to prostě není tak nežištní a není to tak pro vás tak výhodný. Záleží, pro co se jakoby rozhodnete, jo. Je to určitý druh lákadla pro vás. Něco, co se ta osoba myslí, že by vás fakt jako mohla zajímat. Něco, co byste potřebovali, abyste se dostali z nějaké životní situace, aby vám bylo nějakým způsobem lépe. Ale není to tak čistý a nežištní a ta osoba vám nepodá všechny informace kolem toho. Ale vy už teď máte pocit sami za sebe, že to vlastně jakoby nepotřebujete. A proto nevíte, jestli do toho půjdete nebo ne. Teď je rozhodnutí na vás. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.